Nedá se nic dělat, čas soustředění se chýlí ke konci. Sečteno a podtrženo, pobyt v Litomyšli znamenal pro kluky z našeho Ačka třetí týden letní přípravy. Náplň tohle soustředění tady je podobné jako v Praze, je to vlastně hodně posiloven, do toho nějaký trénink, teď si k tomu přidal víc takový taktický přípravy, což už se trošku na to zaměřujeme, takže probíhá to dobře, jsme spokojení, makáme, užíváme se to. Je to náročnější, je to těžší, to víme, tahle ta část sezóny prostě taková je, ale mám to rád. Je to do budoucna, je to prostě, teď se připravím a to těží v sezóně. 2 až 3 tréninkové fáze denně. Kolektiv se rychle stmelil a styl nového trenérského dua Damian Arredondo a Agustin Briscioli už pro hráče není neznámý. Zatím je to pořád v té fázi toho seznamování, zatím působí na nás fajn. Už nějak jako představují tu vizi, kterou mají, pracujeme všichni společně, je to na dobré cestě a za mě jsou fajn. Předposlední den soustředění ovšem nebyl jen o trénování. Krátce popolední proběhlo v městské sportovní hale celoklubové focení spojené se setkáním všech lvů a lvic. Bylo to super, bylo vidět takhle všechny pohromadě. Ta možnost zapinkat tam byla, takže jsme toho využili a je to hezký nápad. Máme šikovné děti, je to pravda, máme prostě šikuly v týmu.